Nasát tu správnou vánoční atmosféru měli možnost nejen místní, kteří zavítali v Dolním Němči už na tradiční vánoční koledování. Na venkovním pódiu muzea na Mlýně se vystřídali tamní soubory. Mezi vystupujícími se představili národopisný krůžek Dolněmčan, Dolněmčánek, mužský pěvecký sbor Dolněmčané a nechyběl ani ženský pěvecký sbor Tetičky z Dolněmčí. Já si myslím, že se to vyvedlo. Bývají bohatší programy, ale je těch akcí hodně v dědině, takže je to takové rozptýlené, ale já si myslím, že to bylo fajn. Předposlední adventní víkend ale nebyl jen o zpívání. Pro návštěvníky byla přichystaná výstava betlémů, na zahřátí kyselica a na chuť vánoční cukroví, které napekly právě tetičky. Já všechno peču, ani znejím. Já to ani neochutnám. Někdy ke kávě si dám kusek, ale já moc sladké nemusím. Já jsem spíš na maso. No já jsem napekla minulý čtvrtek, nebo tento čtvrtek, 9 druhů. A to konec už, věc už nebudem. Vánoční koledování i letos provázela dobrá nálada. Ta byla znát nejen na pódiu, ale také u společného stolu, kde se všichni vystupující na závěr večera potkali.